Celá novou místností pro vodoléčbu se může pochlubit městská nemocnice v Litoměřicích. Pro pacienty jsou zde připraveny nové výřivky pro horní a pro dolní končetiny a nová hydromasážní vana. Vodoléčba je určená především pro pacienty s postižením dolních končetin, ale i horních končetin, protože vodoléčba je nedílnou součástí komplexní terapie především u pacientů s postižením mozku, jako jsou cévní mozkové příhody. Tato léčba má spoustu výhod, například tím, že si můžeme regulovat teplotu podle tolerance pacienta. Tok trysek je taky regulován podle toho, co pacient svedne a zvládne, svede. A zároveň teda je vlastně vytvářen předpoklad k tomu, aby se ten člověk mohl lépe cvičit, protože voda jako léčebný prostředek je užíván v podstatě od pravěku. Vzhledem k tomu, že prostě dochází k masážím, prokrvení tkání, kůže, podkoží, svalu, uvolnění prostě spastických stavů toho pacienta, spazmu celé končetiny a samozřejmě vytváří to lepší předpoklad na cvičení toho pacienta. Vlastně je to taková příprava ke cvičení. Samo o sobě to nestačí, ale rozhodně je to skok dopředu pro toho pacienta. Nové výřivky horních a dolních končetin v hodnotě 140 tisíc korun byly pořízeny z dotace, kterou Litoměřická nemocnice získala na modernizaci a obnovu přístrojového vybavení iktového centra v rámci integrovaného operačního programu Ministerstva zdravotnictví České republiky. Před jejich instalací bylo nutné provést stavební úpravy místnosti pro vodoléčbu, jejichž náklady dosáhly úrovně necelých 200 tisíc korun. Stavební úpravy se dělají v celém rozsahu, nové dlažby, nové povrchy, instalace vody, instalace elektriky, takže vše je nové. Nové výřivky pořízené z dotace byly doplněny ještě nákupem a instalací nové hydromasážní vany s příslušenstvím v celkové hodnotě 40 tisíc korun, kterou nemocnice financovala z vlastních prostředků. Budeme nabízet terapii v této vaně jako nadstandardní placenou službu. Zábal bude 15-minutový po vaně, aby se pacient zrelaxoval. Máme v úmyslu vanu nabízet jako čistě hydromasážní i jako aromamasáže. Záleží na tom, jaký bude ze strany pacientů zájem, ale myslím si, že pro naše vertebropaty, kteří dopoledne rehabilitují, by to bylo vhodné jako odpolední relaxace. Více informací o rehabilitačním oddělení Litoměřické nemocnice najdete na adrese www.nemocnice-lt.cz.